bylo před stovkami let městem královským a bohatým. I když se Praze nikdy nevyrovnala, Kutná Hora byla vždycky krásná. V Kutné Hoře nikdy nežilo hodně Židů, jenom několik desítek rodin. A o té naší vám budu vyprávět. Tohle jsou Fantlovi, rodiče mého tatínka. Dědeček měl velké pozemky, na kterých sám hospodařil. Maminčiny rodiče, Reitmanovi, žili v Malíně, vesnici blízko Kutné Hory. Měli tam malý dům a v něm vlastní hokynářství. Můj tatínek byl pravý český vlastenec. Během studií medicíny se aktivně účastnil studentského odporu proti rakousko-uherské monarchii. Když bylo tatínkovi 22, byl zatčen a odsouzen na 6 let do vězení. Ale už za 3 roky ho propustili, protože v roce 1917, během první světové války, proběhla amnestie. Tatínek dostudoval a stal se lékařem. V té době maminka vypomáhala rodičům v obchodě. Jednou byla maminka nemocná a soused jí poradil: a proč pak nejedete za tím novým doktorem do Kutné Hory? Je to Žid, ale je fajn. Takhle se tedy moji rodiče poznali. A v roce 1926 si doktor Julius Fantl bral Irenu Reitmanovou za ženu. Já jsem se narodila o 3 roky později. Tady mě maminka drží v náručí. A tohle jsem já v našem starém bytě. A tady na kolotoči o velikonoční pouti. Když se v roce 1932 narodila moje sestra Rita, tatínek koupil v Kutné Hoře tento dům. Rodiče maminky se tam nastěhovali s námi. A také jejich služebná Faninka Holická. Na Faninku bylo vždycky spolehnutí. Po pár letech se navíc projevila jako velmi statečná žena. Tyhle staré fotografie vám vlastně můžu ukázat jen proto, že nám je Faninka zachránila. Faninka možná neměla žádné vzdělání, ale musím říct, že jsem se od ní hodně naučila. V přízemí našeho domu měl tatínek zařízenou ordinaci. Tady jsem já s Ritou v parku u svaté Barbory a v kočárku vezeme našeho bratrance. Tady jsme s máminou sestřenicí Věrou Millerovou ve starých splavech. Teta Věra měla 2 syny, Jirku a Zdeňka. Strýček Ervín se oženil s Helenou a měli spolu syna Tomáše. Tady jsme s Ritou a Tomášem v blázních Velichovky. A tohle je teta Růžena a její manžel Ota Beran. Vzpomínám si, jak další strýček, také Ota, nechával tatínkovi k narozeninám posílat dort z vyhlášené pražské cukrárny Myšák. Když jsem byla malinká, jezdívali jsme o prázdninách k Máchovu jezeru. Tady stojím před hotelem. Dokonce si pamatuji i jméno toho psa. Jmenoval se Barik. Můžu říct, že jsme jako rodina drželi při sobě. Často jsme se setkávali a navštěvovali. Tady jsme zrovna u tatínkových rodičů v Berouně. Tohle byl prostě náš svět. Bratranci, strýčkové, tety, dědečkové a babičky, svátky, prázdniny a rodinné sešlosti. Ale najednou to už nebyl náš svět. V březnu 1939 obsadili naši zemi Němci. Záhy i v Kutné Hoře vstoupily v platnost protektorátní protižidovské zákony.
Židé nesměli cestovat. Museli jsme nosit židovské hvězdy. Ve městě byl pouze jeden obchod, kde bylo židům dovoleno nakupovat. A následovala další omezení. Mnoho dalších omezení. Pamatuji se, jak se jednou rodiče bavili, že někdo posílá židovské děti do Anglie. Ale tatínek řekl, že jsem na to moc malá. Lidé v Kutné Hoře tatínka potřebovali. Když už pak nesměl používat auto, jezdil za pacienty do okolních vesnic na kole. Žili jsme tedy v Kutné Hoře až do chvíle, kdy nás v létě 1942 deportovali do Terezína. Ještě před deportací jsme stačili uklít naše věci u faninky. Někteří lidé říkali, že už svůj majetek nikdy neuvidíme, ale to tedy neznali faninku. V terezínském getu tatínek pracoval jako doktor a maminka jako uklízečka. Já jsem tam bydlela s dalšími děvčaty stejného věku v dětském domě. Přes den jsme chodili pracovat do zahradnictví a po večerech jsme zpívali a recitovali poezii. Zpívala jsem ve sboru v Brundibárovi. To byla dětská opera, kterou napsal Hans Krása. Faninka nám posílala balíčky s jídlem. Věděli jsme, že nás neopustí. Myslím, že většinu lidí překvapí, co řeknu, ale naše životní podmínky v Terezíně byly docela dobré. Obzvlášť v porovnání s peklem, které nás čekalo. V prosinci 1943 nás všechny čtyři společně s dalšími lidmi naložili do uzavřených dobytčích vagónů. Vůbec jsme nevěděli, kam nás odvážejí. Přijeli jsme do Osvětimi Birkenau a byli zařazeni do takzvaného rodinného tábora. Každému vytetovali na ruku číslo. Maminka, Rita a já jsme zůstali pohromadě. Kdykoliv jsme zahlédli tatínka, vypadal hůř a hůř. Pak jsme se doslechli, že strýčka Ervína zabili. Později také Helen a jejich Tomáše. Bylo mi 15 let a myslela jsem na to, že už nikdy neuvidím les, že už nikdy neuvidím domov. Pak v červnu 1944 přišla selekce. Ti, které zapsali na seznam, byli posláni na práci. Ty, kteří na seznamu nebyli, čekala smrt. Tatínek, maminka, moje sestra. Oni vybráni nebyli. Já ano. S dalšími ženami jsem byla poslána do Hamburku. Do části přístavu zvané Dessauer. Následujících 9 měsíců jsem strávila na nucených pracích. Uklízeli jsme trosky po bombardování z roku 1943. Jednou se stalo, že k naší skupině přistoupila nějaká žena a požádala vojáky, kteří nás v Neugrábenu hlídali, abychom jí s něčím pomohli. Když jsme se dostali z dohledu, dala nám černou kávu, chléb a sýr. Později nám její syn donesl velký pytel, ve kterém byly tuříny, zelí a pár brambor. Pro něj to nic moc neznamenalo. Pro nás to byl královský dar. V Hamburku na nucených pracích jsme byli až do března 1945. Tehdy nás poslali do koncentračního tábora Bergen-Belsen. To bylo skutečné peklo. Všude ležela mrtvá těla. Neměli jsme žádné jídlo ani vodu.
Právě když jsem si myslela, že už to snad nemůže být horší, osvobodila nás britská armáda. Napsala jsem Fanince, že se vracím domů. Cesta zpět do Prahy trvala týden. V Praze mě našel pan profesor Malý, starý rodinný přítel, a vzal mě domů do Kutné Hory, kde už čekala Faninka. Můj život znovu začal. Petra Líbla jsem potkala na návštěvě u své sestřenice. Brali jsme se v roce 1955. Tohle jsou dvě zajímavé fotografie. Tady s dětmi v roce 1980 oslavujeme naši stříbrnou svatbu. A tohle je o 25 let později. Oslava výročí zlaté svatby v roce 2005. Dnes jsem předsedkyní Terezínské iniciativy. Organizujeme vědecká bádání, výzkum, vytváříme vzdělávací materiály a pomáháme zachovat vzpomínky těch, kteří prošli Terezínem. Já osobně trávím mnoho času besedami s českými, ale také zahraničními studenty. A to, co dělám, je důležité, protože jednou, až to my přeživší nebudeme, chci mít jistotu, že tady zůstanou Češi i Němci, dnešní studenti, kteří svým dětem budou moci říct: vím, co se stalo. Vím to, protože jsem mluvil s paní Líblovou. A i proto jsem chtěla, aby vznikl tento film. Protože prostřednictvím internetu budou i studenti, které bych jinak neměla šanci potkat, cestovat se mnou časem do Kutné Hory a do Terezína, do pekla a zpět. A tento příběh a fotografie vzdávají úctu těm, které jsem ztratila, a také báječné ženě, která mi pomohla potom všem najít zase sebe samu.